vypisování architektonických soutěží na nová sportoviště, ale i desítky oprav současných hal, bazénů a kluzišť. V roce 2018 bude Praha ve velkém investovat do sportu. Chceme především přispět na opravu bazénů, zimních stadionů, samozřejmě venkovních fotbalových hřišť a určitě chceme začít investovat i do přípravy nových hal, které budou městské a budou to haly, které jsou určitě pouze pro organizovanou mládež, organizované sportovce a právě i pro ty, kteří jednou za čas chtějí třeba v zimním období zatrénovat. My jsme do rozpočtu zabudovali prostředky pro projektovou přípravu 5 dalších hal, které budou na různých místech Prahy, že ta infrastruktura sportovní je nesmírně důležitá pro kvalitní život v Praze, děti budou mít kde sportovat, je to velký dluh ty Praze, který se v minulých letech jako nerealizoval. Teďka doháníme to, co 15-20 let se nedělo. V roce 2017 šlo z městské kasy na sport přes 640 milionů korun, což je 1,2% rozpočtu metropole. A i v letošním roce by mělo dát hlavní město na sport velmi podobnou částku. Zhruba 160 milionů dá Praha taky na odstranění havarijního stavu a rekonstrukci sportovišť. Opravy se tak dočká na 70 sportovních areálů po celé Praze. Rekonstruovat se bude například sportovní hala Tatranu Střešovice, školní sportovní areál na Ortenově náměstí nebo plavecký bazén v Letňanech. Co se týká nových hal, tak určitě bychom chtěli mít rovnoměrně po Praze, například na pravém břehu Vltavy. Výrazně chybí hala krytá pro atletiku. A ta by mohla být třeba v oblasti Krče, v oblasti, kde v budoucnosti povede metro D. A také už jsou vytipované oblasti na Praze 8 či 11, kde by mohly být právě kombinované haly pro jak atletické disciplíny některé, tak i pro ty míčové sporty. Tento rok tak bude ve znamení především přípravy podkladů k architektonickým soutěžím na budování nových sportovišť. Lukáš Kubát, Televize Praha.